Čau lidi, tentokrát máme speciální díl bez Patrika, protože jsme odjeli do Singapuru, nahradil jsem Patrika tady kamarádem, tak snad se bude snažit. My jsme si tady nakoupili pár booster boxů přímo v Singapuru, tak jsem zvědavý, jestli tam budou tak dobrý karty, jak u nás. Trošku jsme si to ozvláštili, že za každou dobrou kartu, to znamená Víčko, Vímaxku, Rainbow kartu, cokoliv si dám panáka. Uvidíme, jak to dopadne. A ještě jsem si říkal, že pokud vytáhneme nějakýho basic Pokémona, kterýho já znám, protože neznám všechny, takže to je pro nás lepší, tak si dáme dvojitýho. Uvidíme, jak to půjde. Takže hele, začneme rovnou od začátku. Hele, možná ten, kdybys, nebo ne, budem to, když to půjde. Já budu možná rychlejší než Paťák v otvírání. A pojedu fakt velice, já to zkusím fakt velice zrychlit. Ha, tady bílej kód, to tě naučím, ale bílej kód, to normálně tam skoro nic nebude. Takže to jenom projedeme. Hele, tam jsou ty vole dva stejný. Hele, tam je nějaká chyba, to byla otočená karta. Tady nic není. To bude vole možná velice, velice rychle. No. Černý kód. To má, to je taková ta naše finta. Se čtyřma kartama. Pamatuj si. A jo. My už je známe, my jsme otvírali před minulý týden. A tady je rainbow karta A. Bílá, tam je mohlo karta. Ty vole, tohle to nemáme, vole. Ne? To je stage, ne, to je stage tu od Magneto na ten Magnezon. To mi patří docela radost. Za hola karty, ale bílej kód. Občas těch bílých, jo, kam upijem. Je tam něco, Je tam něco, já jsem to viděl. Ty vole, to je art, hele, ale tady musím říct, že tady ty baričky jsou špatný, že oni mají špatně tohle vystřížený. A to snižuje strašně moc hodnotu. No jo, ale pijem, první, na X. No zdraví. Ale první kartička, co tady je? Bílej. Je to kola. Kola, jo takhle. Nic. To je bílej kód. Tyjo, tak tohle to je. Ale to jde asi vidět, že... Nic. Bílej kód. A je tam kartička! Hele, pěkná. Tam další artová karta Kindra. Dobrý, už to začíná. Ale tohle je pěkný, tady ta je pěkně natištěná. Hele, tady ta vypadá, že je i dobře natištěná. Tady ten okraj je taky jako dobrý a to ještě nemáme. Takže pijem. Na zdraví. Zdraví. Hele, černý kód. Takže tady by mohlo být Charizard. Charizard, já nevím, jestli tady v této edici by mohl být Charizard, to jsem ještě nestudoval, jestli je tady nějaký ten. Ne, tam bude jen holo karta. Ani holo, nebo je to holo, jo, je to holo. Je to holo karta, ale to nemám, ten kde, to je zase už další stage 2. To je zase černý kolo, takže, ale to zase bude, teďka bylo samý bílej. Ty vole, to tam taky ne. To bude upoutávka. Ne, on je, počkej, on byl otočený ten balíček, že by tam byla chyba. Ooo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 
tohle si myslím, že jsme dost vytáhli v minulým booster boxu v Česku. Tak na zdraví. Ty byl malo prchovej, bude. Dobrý. Opět jenom ta skrytá... Je tam ten Leofel, on to... A zase výstárka a nic, ty vole. Výstárka karta a nic. Je bílá karta. Oni si udělají z toho album nový. Ze Singapuru. Tady ten musí na Arcanite, to je pěkný. Ale zase nic. A černý kojičko, super. A já si myslím, že my teďka tady, jak se na to dívám, tak se fakt strašně moc jich opakujou, jo? To znamená, že je skoro všichni máme už. Co já si pamatuju, tak fakt jsou to... Hej, tam je černý okraj. Co znamená? Tam bude vejčko. Takže to znamená, že chlastáme. Mm-hmm. Je tam vejčko! Ty vole, Palkia! Ty vole, to je dobrá karta, jak svině. To je Origin from Palkia V. Ale to jsme taky mnohle vytáhli. Mojím Patrik, aspoň Ruško, je co nám máme. To byla se znamená, že chlastáme. Na hraní, jo. Na hraní, co udělám? Já se stříhám jenom takový jako panánko. Já se tady sám vyjde pítí. A co když poběžíš tak hlub? A další černý kolo, to znamená, tady opravdu může být další kartička. Já se dívám, jestli nám vzadu něco to.
Ne, tam budeme v lokartách. Oh, a zase stage 2. Hele, tyjo, tady fakt jsou normálně všechny ty finální stage, stage 2 ještě v lokartách. My vždycky máme vždycky první a druhou. Mm. No, no basic, jedničku a ty dvojky vůbec nejsou. A tady taky padají samý dvojky, to znamená, můžeš doplnit ty vývoje. Týlej, tam může překvapit jenom ta zase Eevee. Tam může připadnout nějaká skrytá kartička. Není tam skrytá kartička. A bílej, takže zatím jsme v klidu. Jedině by tam bylo něco skrytýho. A není. Za půlkou. Bílej zase. Zase ten Leo Felon. Hele ne, všechny a míla. Hej, pozor. Vidí se panák? Fajme. A jeden. Loto, ty už nachystane, jo? A vlacha. A holokarta. Ne, jo, ale holokarta trenér. Ne, pijem. Jo, bič. Já, černej, tak jedem znovu. Hej, tam je výstá karta. Což znamená? Že tam může být výstár. Může být, ale nemusí. Ale tady s černým kódem je velká pravděpodobnost, že by tam mohlo být něco zajímavého. To znamená, ty jo, tam byl výstár Arceus, anebo Rainbow výstár Arceus. Tak to si napijeme celý, vypadne to celé, jestli tam bude Vistárkový Arceus, tak to naplníš celý a to jak snem. Je tam něco černý okraj fialová, černý okraj fialová, tam bude Včko. Oh, ty Polisian V, to ještě nemám paťáku. Ten Včko, vlastáme ale. Na zdraví. V 18. roku bílej kolo, to znamená jenom za půl minuta. Artová kartička nějaká by tam nebyla? Nebyla. Čop, bílá, bude. Nebo jak se jmenuje, ale ta jak letí v oblacích. Ty vole, mi to nafukuje, vole. Tak jde. Trošku. Volbrka, vole. To je to okolo, to ty bublinky okolo. Tohle je dobrý, ne? No tohle je dobrý, ale zatím bude ještě na kartách. Mm-hmm. Tam jsou dvě, tady místo holokarty je Mythic, ta, a podle mě to je full artová karta. Já neznám rozdíl mezi full art nebo all art, ale to je jedno. Ale za ní je ještě... Což znamená? Že si dáme dvojí týho. Dobře. Ty vole, tam je V-Star karta Dark Eye! Promiň, to vypípám. Ty vole, paťáku, tak tohle, na to se podívej, tohle je masakroidní. To ještě nemáte? Ne. Ale tohle je úplně jiná V-Star karta Dark Eye a tohle s tím no. Širým okrajem. Já si myslím, že ten širý okraj znamená, že to je full artová karta, víš? Tak uvidíme. No tak tady dvojitej, dolí to. Tak. Tak jsou dvě karty, dva panáky a ještě to, tak to je plná sklenička. Koli. Tak prostě jedna plechovka. Když jsem v cizině, tak jsem to přeskočil. Ty to jedno, co říkáš, to jiného jazyku, no. Ty, hele, černý kód. Hele, a jestli padne... Já chci tu... Tam je ten matchup, anebo ta palky. Ježiš, já jsem udělal větší typu. Tam jsou zase dvě karty, vole. Tady zase ten falling, snad toho jsme si už teda připíjeli. Takže na tom se nepřipíjí. Ne, dobrý. Tady je, připíjeme tu karta, prostě ta se dá směj. Tady na šestinou holokarta. Vídr, takže na zdraví. Tři kluž máš, jo teda? Jo, máme třikrát, to vyměníme. Na zdraví. Lese černý kód, vole. Máme jenom plechovku už. Málo plechovek. Ty by si jich nebylo. Takže jdeme na to. Ne, tady jenom holokarta. To už tak, bílej kód, tady to. Jenom kdyby tam byla nějaká ta, není. To byla málo kdy. Výstvár není, já chci toho Arceus nebo toho Machumpa. Tak. Syndakově, jo. Píč, a tam jsou se dvě karty, vole. Říkám, bacha na ty slova. To vypípám. Verdír, ty vole. Nemáme, právě nemáme. To je full artová karta a teďka za nima je, ne, tam bude jenom šestý holokarta. Uf, takže ten obyčejný panáček, tady je pěkný sumorod, zase stage 2, holokarta. No ale na
Vírdíra, nebo jak se to bys to četl? No, Vírdír. Nevím, absolutně nevím. Tak ale teda víno. Tua. Bílej, takže tam to nemůže, kdyby náhodou... A to je se vyštá karta, ty vole. A zase ne. A volej, doufám, ne? Hele, já musím říct, že mě serou, že musím říct, že mají fakt špatně natíčené ty karty. Myslíš, že to je nějaká špatná edice, jako jo? Že to je tenčí tlustý, že to prostě je hodnota těch karet podle mě jako razem. No, ona je otočená. Může se stát. Ne, ono a jak to točil steak, tak taky bylo spoustu chyb. Ne, tady je holo karta. Hele, Mesprit, holo, pěkná. Víš, tak to máš tak, jak se změní ty barvičky. Jo, jo, jo. Prostě, ukryt. Bílej. Tady, že by někdo něco zapomněl. Tyba, to taky nepovede tady tuhle, vole. Cricket tune. Černej. Nepozor. Černej pásek a teď chceme tu rainbow kartu nebo full artovou kartu. Pojďme. A? Je tam něco. Já si to bude nějaká výstavka, vole. Cleavor výstav Rainbow, toho nemáme. A je to poslední balíček. Ty ono, to bude hepe, tohle je Hollywood, si myslím, že v tom poslední nebude nic. Ale tady je fakt rainbow karta, ty vole, rainbow karta paťáku, rainbow karta, ale zase mi trošku štve. Vidíš to, že si myslím, že tohle je trošku tlustší než tady ta strana? Je, no. To nebude desítka prostě. Tady taky je chyba, vidíš? Kašu. Jo, rainbow karta. To je vám tlustší, ale mně přijde. Jej, tyho, to je dobrý na téhle zej kamerek, to vlastně pěkně. Tak to je mega karta. To je dobrý světlo, vidíš, na to přímo. Tak na panáčka. Ne, nebo poslední černý kód. Tady ta karta, dívej se na ní, se na ní podíváme. Tady z téhle strany padá relativně dobře. Že by tam byla ta full artová kartička, nebo all artová, které tam jsou. Je tam něco! Ale to nebude full art, to je černý, tam bude nějaký večko. Darkai V. To už máte, ne? Toho Darkai, myslím, to bylo, tady byl ten Darkai V star. A tohle je večko, to znamená... Pěkný, tak šup, poslední. Pěkný. Pěkný díl. Hele, 30. Hele, jestli na to kouknu, tak 30, tady mám tyho, tady jsou ty holokarty. Ty jo, to není špatný, hele, 30 balíčků a je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 holokaret, to bylo. No ale tady, ty vole, to je docela slušný. Kolik bylo 8, že? A tady je prostě Darkai V, Kina, Darkai V Star, Typolosion V, tady ta Palkia Včko, další V-Star karta, další altová, další a ještě ta rainbow karta, tyhle, to je raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. To je pěkný. Tyhle 11 karet, to je 19 karet ze 31 balíčků. Který se dej zhodnotit? To je přes 60, možná 65%. To je slušný, dobrý. Ty vrám zkušenost. Tyhle, to čumím jako, začalo to teda strašně, protože tam byly samý jenom bílý kody, ale ve finále musím říct, ty jako, že dobrý. Hej, Baťáku, máš co, podívej se na nás, než se vrátím. Dám ti to tam. A máš co aspoň měnit? Vím, jak to dopadne, nebo tak nějak to vypadne, to nějak se stříhám. Já jsem se podle mě skoro celou dobu nedíval do kamery, takže to bylo třesný. Dobrý, já jsem sledoval. Jo, dobrý. Tak se uvidíme příští týden u rozbalování, malé překvapení. Ku podivu máme další Booster Box Evolution. Takže budeme otvírat další Booster Box Evolution a pak máme ještě jedno obrovské překvapení, který mě dneska napsal eBay, že už je to na cestě a v pondělí to máme. A to bude pečka.